Den obce Vítězná se každoročně slaví začátkem prázdnin. Po roční pauze způsobené covidem se letos opět konal, a to v sobotu 3. července. Pořádající obec připravila bohatý program pro celou rodinu. Celý den opět moderoval Jan Čenský, který si letos přibral posilu v podobě moderátorky Marcely Robkové. Akce se konala pod záštitou hejtmana Královéhradeckého kraje Martina Červíčka. Slavnostní zahájení proběhlo ve 12 hodin, kdy se na pódiu představili pozvaní hosté, mezi nimiž byli starostové okolních obcí, ale také delegace partnerských měst z polského Marcišova a slovenské obce Víťaz. Pan starosta povedal, že nám ďakuje, že jsme prijali pozvanie, ja jemu ďakujem, že to pozvanie nám vôbec poslal. A že na nás potom roku a pol alebo dva roky, že na nás nezabudol. Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A vám všetkým odozdávám pozdrav od Víťazancov. Takže všetkých vás pozdravujem. Příjemného dňa u danej imprezy i že bychom všichni byli zdraví. Všetkého dobrého. Děkuji bardzo. My jsme v první řadě hrozně moc rádi, že jsme letošní slavnosti mohli uspořádat, protože všichni víme, co jsme v poslední době prožívali, a i z toho důvodu jsme hledali správné téma tak, abychom nebyli až moc veselí, ale abychom zase nebyli až moc připozadění. Proto jsme si našli text písničky Michala Tučného, který ve svém repertoáru má i dneska vystupující skupina Ellen. Ten text písničky mluví za vše a název je Abych tu žil. Proto i to téma pro dnešní den, a přejeme si, aby lidé ve Vítězné rádi žili, aby se sem lidé rádi vraceli a aby se tady cítili spokojeně. Proto jsme připravili poměrně bohatý program na dnešní dobu, který zahrnuje zábavu pro děti, zábavu pro dospělé a hlavně poměrně bohatou hudební produkci. No a protože nám udělali i obrovskou radost naši fotbalisté, tak jsme narychlo zařadili i velkoplošnou projekci fotbalového utkání, takže já věřím, že s podporou občanů Vítězné v dnešní době se povede i toto a zvítězíme. Přál bych to našim fotbalistům samozřejmě. V nedalekém Lomu probíhala stále více oblíbená traktoriáda. Její program začal už po 9. hodině. Od 10 hodin předváděli účastníci své řidičské umění při jízdě zručnosti. Další disciplínou byl průjezd bahnem. O popularitě tohoto klání svědčí počet diváků, kteří nadšeně fandili všem závodníkům. Čisté traktory na svou příležitost teprve čekali, a tak zatím posloužili jako tribuny pro diváky. Na hlavním pódiu se během dopoledne představila dechová hudba Podzvičinka. Hostinský mu pilně nalejvá, už je z něj svalíček. Má mě rád, i pilně nosívá, já čekám ho s večeří. Když se pár z posudy vracívá, po dechové hudbě už byl prostor pro stále oblíbenější smíšený pěvecký sbor Vítězňáček. Ten pod vedením Ivany Maturové a Marcely Koutníkové předvedl strhující show. Hodina páteční a už je Vítěz. Do tí rány se mění.
Vánoční. Já jsem sem zajel před pár lety, tuším, že před 5 lety. Jednou jsem tady nebyl, takže vlastně už jsem tady asi po čtvrté. A když mě pan starosta Petr Hrubý oslovil, že dělá nějaká obec vítězná na začátku prázdnin oslavu obce, tak se mi moc nechtělo. To upřímně přiznávám, protože bylo po sezóně, byl jsem unavený a těšil jsem se na chvilky volna. Ale vzniklo přátelství nejenom s panem starostou, ale i s obcí. Tady všade jsou takový srdíčka, tady to dokazuju a stala se z toho srdečná záležitost, no a letos už jsem tady oslavil dokonce své 60. Před chvilkou jsem dostal dárek, což bylo velmi milé a já už si jinak než začátek prázdnin ve Vítězné nedovedu představit. V dalších částech areálu probíhaly nejrůznější aktivity. Prohlédnout jste si mohli zahradní techniku, k vidění byly poslední modely vozu Renault a Dacia, anebo jste mohli sledovat, jak vznikají sochy ze dřeva. Nechyběla ani celá řada stánků se zajímavými předměty a nejrůznějšími dobrotami. Na druhém pódiu, v zahradě obecního úřadu, probíhal program pro děti. Velké oblibě se těšil kouzelník Pavel. Milovníci koní mohli využít organizované projížďky, které probíhaly na louce kousek před obecním úřadem. O něco dále byly pouťové atrakce. Užít jste si mohli při skákání na gumě, projížďce na kolotoči nebo na dalších atrakcích. Obec Vítězná se rozhodla podpořit tornádem postižené obce na Moravě a uspořádala sbírku. Přispět mohli lidé u pokladny. Obec k vybrané částce přidala 50 000 korun. Odpolední hudební program zahájil František Nedvěd se svou kapelou. Následovala Heidi Janků, Vlasta Horvát a Deby. Budu do smrti děkovat už.
Součástí odpoledne bylo i losování cen z bohaté tomboly. Návštěvníci si tak domů odnesli například obilí, sekačku na trávu, kultivátor, sadu nářadí, kompresor, elektrický grill a také party reproduktor. V další hudební části se představila skupina Slza, Jelen, Poletíme a Wishmasters. Na úplný závěr svého vystoupení zaspívala píseň Michala Tučného, která byla motem Dne obce. Abych tu žil. Proč jsem